Praha, hlavní město protektorátu Čechy a Morava, přivítalo srdečně říšského protektora šlechtice Neuráta. Před Wilsonovým nádražím vykonal říšský protektor doprovázen generálem Blaskovicem přehlídku čestného praporu. Konala se na Václavském náměstí přehlídka vojska před protektorem, svobodným pánem šlechticem Neurátem, jehož doprovázel generál plukovník Brauchič. Přehlídky se zúčastnil státní prezident dr. Emil Hácha. Přehlídce představila se protektorovi na hradě vláda, jejíž předseda Rudolf Beran pronesl pozdravný projev. Pane říšský protektor, vítám vás, pane říšský protektore, na staroslavné půdě Čech s pocity nejhlubší vážnosti a ve vědomí nesmírné odpovědnosti v době opravdu historické. Je mi velikou ctí, že mohu oslovit i vás jako říšského protektora Čech a Moravy v místě vašeho vysoce důležitého působení a ve funkci přímého zástupce a představitele, vůdce a říšského kancléře Adolfa Hitlera. Jménem vlády i všech úřadů protektorátu mohu vás, pane říšský protektore, ubezpečit i lojální spoluprací pro zabezpečení klidného a šťastného vývoje obou národů země naše obývající. Dovolte mi, abych vyslovil pevnou naději, že váš pobyt zde mezi námi dá onen pevný základ pro bohdá šťastnější budoucnost, kterou náš národ s důvěrou očekává. Přeji vám, pařížský protektore, a přeji svému národu a zemi, aby nastávající doba života českého národa, která bude v dějinách označena kapitolou vašeho protektorátu, byla úspěšná a slavná.